Už se to rýsuje. Tato je, přichází na scénu Ludvík Krenče! Výborný! Vídeňské Nové Město. Vážení přátelé, já vás dnes tady srdečně zdravím a moje zdravíčko sice už není takový jak vaše mladý, ale v každém případě vám řeknu jednu pravdivou věc, a že když jsem zakládal tuto kapelu v 78. roku, tak jsem počítal na životnost této kapely tak 8 let. A dneska jsem zjistil, že můj nápad asi nebyl tak špatný, že to vydrželo až do dnešní doby. A o tom to je! Rock and roll is it! To znamená tyhle. No, já bych je zobrazil mnoho a všeho. Zdravíčko neslouží, jsou skoro 70. Ale pořád jsem s vámi a myslím vždy na vás, na každém rock and rollu, vlastně mojí kapely, svojí kapely. No a Rostěk Volasů byl ten, co to podpořil jako kytarista. Pojď Rostíku za námi a Rostěk Volas. Moc mi hodně v tom pomohlo, že mě podpořil nikdo z těch lidí, který se objezdil na kole. Tehda nebyly automobily pro mě. Mě taky podpořil. Nikdo mi nevěřil, že ta kapela vydrží. Nechtěli se mnou hrát, to je zbytečnost. Rostěk Volas, Slovák Eterna. Vydrželo 45 let. Takže tady jde na expo. Mistr Rostěk Volas. Jeho čestné jméno. Vynikající kytarista, který mě v tom pomohl úplně nejvíc. Samozřejmě ostatní muzikanti taky. Nekecám, on mě v tom podržel a pomohlo mě v tom. Přátelé, dnes jsme jeli do Žob a vidíme nějakého cyklistu, říkám si, ty vole, kdo jede do Žob na kole. A on to byl Rostia. V 85 letech to minulo do toho kopce na kole. Věčný mladí. Jungfield Ever. Věčný mladí. Z Holešova, z Hulína. Legenda, to je legenda. Rock and roll fucking man. Děkuji vám za pozornost a možná se zkusím, pokud mě vyhodí na pódium, že se tam vezmu. Možná zahraju. No tě tam vynesem, Ludvíčku. Ale prosím tě, na co máš ty rukavice? Budeš nám dělat nějaké vyšetření nebo něco takového? Ano, přátelé, dáme si s Ludvíkem Výborným, dáme si song, který se jmenuje Nastia. Jeden z těch prvních našich vlastních songů z let 70. Musíme počkat ještě chvíličku. Přátelé, Manika, Maniko, strpení. A už Ludvík! Já ty kluky obdivuju, přátelé, to skoro ani není možný, že se stále setkáváme v takové svěžosti pohlavní. Jo, takže funguje to. Takže přátelé, připraven je song Nastia. Nastia, pojďme na to! Každý někdy zpívá svoje vůz, snad to bude na co pro tvůj vůz, a však jí jen,
že tak to má být. Jako máze mezi ulicí, za toho na svou strásnou ulicí, a ty pochopíš, že tak to má být. Yeah.